Krásný večer, vážení a milí posluchači. Dnes máme 17. února 2019 a vy posloucháte komentované zprávy. Já vedle sebe vítám Vladimíra Kapala, který tady už dlouho nebyl. Dobrý večer. Já jsem na rozdíl od tebe už rozmluvený. Je to vždycky lepší být rozmluvený, než začínat. Já mám handicap. Ano, já už tady 2 hodiny jsem povídal. No. Tak já to se zkusím vyrovnat a napravit to. Podíváme se na první zprávu z domácího ranku a je to zpráva, která je dnes asi nejsledovanější, protože Babiš obhájil funkci předsedy ANO. A řekl také, nechápu, proč se novináři pořád ptají, že nemám vyzivatele. Divil se Babiš. On neměl žádného protikandidáta. Andrej Babiš se stal znovu předsedou hnutí ANO, podpořilo jej celkem 206 delegátů celostátního sněmu. Zvolen byl i první místopředseda Jaroslav Faltýnek. Tak a teď se podíváme na to, jak se ptal a odpovídal. Nevím, proč se mě novináři pořád ptají, že nemám vyzivatele. Divil se Babiš ještě před volbou, ve které se o předsednickou funkci ucházel jako jediný kandidát. Připomněl, že bez protikandidáta byli zvoleni například předseda Lidovců Pavel Bělobrádek nebo Jiří Pospíšil v TOP 09 a nikdo v jejich případě demokratickou proceduru nespochybňoval. Nakonec Babiš dostal od delegátů, jak jsem je říkala, 206 hlasů, 13 jich hlasovalo proti a 19 se zdrželo hlasování. Chci vám slíbit, že nadále budu vykonávat funkci předsedy s maximální energií a urputností ve prospěch našeho hnutí samozřejmě, ale hlavně ve prospěch všech občanů České republiky. Díky moc a těším se na další spolupráci, uvedl po svém zvolení. Po něm byl zvolen první místopředsedou Jaroslav Faltýnek, toho podpořilo 190 delegátů, 21 jej odmítlo a 26 se zdrželo hlasování. Andrej Babiš Faltýnka pochválil, že zvládá svou roli v poslanecké sněmovně jako předseda klubu a nejen to. Protikandidáti Jaroslava Pokorná Jermanová a Petr Vokřál se nakonec rozhodli o důvěru delegátů se neucházet. Oba ale mají ambice stát se řadovými místopředsedy hnutí ANO. Takže to je jenom tak v krátkosti. A představ si, Vladimíre, že nebyla přizvaná na tento sjezd vůbec paní Šlechtová, až poté, co se dožadovala, že na ní zřejmě zapomněli, tak dodatečně jí tam vystavili pozvánku, ale ona se nedostavila. Takže takhle. Ano, ona paní Šlechtová je neoblíbená nejenom u pana Babiše, ale i u pana prezidenta a budeme povídat její působení. Aspoň tak, jak jsem to viděl, já moc dobré nebylo. A co se týče toho, že neměl protikandidáta, ono se není čemu divit, protože v takovýchto hnutích ti zakladatelé a ti, co to v podstatě všechno vytáhli na své jméno, tak každý protikandidát na předsedu toho hnutí by byl sebevrahem. Co si budeme povídat? A jenom bych se chtěl pozastavit a trošičku pana Babiše, premiéra pana Babiše opravit. On tam říkal v tom svém projevu, že jim zaslíbil členům toho sjezdu ANO, že bude pracovat ve prospěch ANO a že bude pracovat jako premiér ve prospěch občanů této země. Já bych řekl, že tento dodatek tam neměl být. Místo toho tam měl dodatek říci, že bude pracovat ve prospěch sebe. No to určitě. A on kromě toho tam měl ještě dopoledne projev, kde mluvil o tom, zaprvé skritizoval, byl takový to bič a pak cukr. Nejdřív skritizoval, jak ty negativní záležitosti, ale potom to pocukroval, tak prohlásil, že by rád vedl stát jako firmu, že je to vlastně jako rodinná firma, že je to vůbec nejlepší. Oponoval mu Fiala z ODS, předseda ODS, který řekl, že
on jinak mluví a ty činy jsou také odlišné a vzpomněl právě na třetí a čtvrtou vlnu EET, která byla před několika dny schválena. A takže to je taková věc, která rozhodně nepřispívá ke zjednodušení podnikání. Už vidím, jak řemeslníci sebou tahají jakousi krabičku a vyťukávají tu cifru a opravdu je to skutečně až směšné. Já nevím, jestli tam budeš mít také v příspěvcích. On také zkritizoval práci europoslanců za ANO, kteří zradili ANO a měl na mysli třeba pana Teličku a další, kteří prý hlasovali v rozporu s tím, co slibovali hnutí ANO, které je nominovalo. A zároveň oznámil, že do evropských voleb povede znova do těch květnových voleb je povede členka ANO, paní Dita Charanzová. A já jenom chci připomenout, je to právě ta paní Charanzová, která je na výplatní listině Soroše. Stejně tak jako europoslanec za KSČM jeden. A teďka nevím, abych neřekl to špatný jméno, tak ho radši a někoho si právě tam se nedotkl. Se mi v tom, jo, od M, ale v hlavě se mi motají dva poslanci, tak abych tomu nevinnému neublížil. Ale jak jsme tady měli ten seznam těch europoslanců podplacených Sérešem, teda napříč státy a politickými stranami, tak právě z České republiky to byla paní Charanzová, Dita Charanzová, takže která povede kandidátku. Povede kandidátku do evropských voleb. Žena, kterou platí kromě svého ohromného platu ještě Sereš. Tak jak ona bude asi v tom europarlamentu, pokud ji tam lidé zvolejí, jak asi bude hlasovat? Pro Českou republiku asi těžko. Mimo jiné podotýkám, že všichni poslanci ANO hlasovali, včetně paní Jourové, která tam byla taky, tak hlasovali pro sankce České republice za nepřijímání migrantů a hlasovali pro sankce na Maďarsko proti, teda za to, že nepřijímá migranty. Tak ostudně. Aspoň vidíme, jaké poslance, europoslance ANO vysílá. A já zase musím ještě... Jako nic nového pod sluncem. Ale musím jenom dodat všem našim posluchačům, a nebude to poprvé, bude to častěji. Jinak mluví pan premiér Babiš a jinak podle jeho příkazu hlasují jeho poslanci. U pana Teličky to je něco jiného. Pan Telička se teď rozčílil u Moravce prej. Já to nesleduju, protože to nemá smysl. Ale jenom jsem to četl, že se rozčílil, když ho pan premiér kritizoval. A on si myslí, Telička, že když se založil nějakou stranu společně se Štětinou a dalším, takže ti lidé budou tak hloupí a budou ho tam volit. Pokud ho tam teda ti lidé zvolí, toho Teličku, ale i tu Charanzovou, tak se jenom ukáže, že s tou prozíravostí a rozumností českých voličů není všechno v pořádku. To určitě. Podíváme se na další zprávu. Je to docela aféra, která se tady tak jako přetřásala. Teď se podíváme na to, jak zareagoval Hrad na informace o pražské neziskovce školící profesionální revolucionáře. Podíváme se do Jerevanu. Tiskový mluvčí prezidenta České republiky Jiří Ovčáček pro Sputnik řekl, že jedinou možnou obranou před ideologicky působícími neziskovými organizacemi je výchova k svobodomyslnému a sebevědomému občanství. Reagoval tak na informace o pražské organizaci Prague Civil Society Centre, která školí na území bývalého Sovětského svazu profesionální revolucionáře.
Organizace podobného typu existují na západě i na východě. Bylo tomu tak v minulosti a bude tomu tak i v budoucnosti, prohlásil Ovčáček na otázku Sputniku. Zdali je pražská neziskovka za její činnost směřující proti demokratickým institucím cizích států hodná odsouzení. Podle jeho názoru leží jediná možnost obrany proti podobným organizacím ve výchově sebevědomých občanů svých zemí. Jedinou obranou proti ideologicky působícím neziskovkám je výchova k svobodomyslnému a sebevědomému občanství, řekl tiskový mluvčí prezidenta Miloše Zemana a dodal, přemýšlivý člověk se nedá tak lehko zmanipulovat PR akcemi neziskových na sociálních sítích. Jiří Ovčáček těmito slovy reagoval na informace, které přinesla agentura Sputnik o pražské neziskové organizaci, výše jmenované na základě žurnalistického vyšetřování televize Russia Today. Žurnalisté televizní společnosti RT pronikli na fórum Camp 2018 v Jerevanu, sponzorované pražskou neziskovkou Prague Civil Society Center. Jejím ředitelem je Šimon Pánek, který je rovněž ředitelem neziskové organizace Člověk v tísni. Školitelé učili účastníky používat mediální manipulace, vytvářet falešné zprávy a šířit lži, aby z jejich pomocí vyvolali občanské nepokoje za účelem svržení nepohodlných vlád a prezidentů. Účastníci fóra pocházeli ze zemí bývalého Sovětského svazu, včetně Ruska. Pražská nadace Prague Civil Society Center je podle informací Russia Today placena z rozpočtu Spojených států amerických na základě zákona o čelení nepřátelům Ameriky. Ten přímo vyděluje peníze na čelení ruskému vlivu. K činnosti pražské neziskovky, která podle všeho působí jako týl pro vedení informační války proti Rusku a dalším zemím bývalého Sovětského svazu, se rovněž vyjadřovala hlavní redaktorka agentury Sputnik a televize Russia Today Margarita Simoňanová. Ta prohlásila, že za podobnou činnost by v USA šli všichni do vězení, a to včetně organizátorů a školitelů. Já bych tomu docela zatleskala. Tady aspoň vidíme, já nesouhlasím s panem Ovčáčkem, který říká, že to je jedině vychovávat občana k prozíravosti a k tomu, aby si to... Ne, tady je jiné řešení. Zakázat je. Podívejme se ve Spojených státech, je zákon FARA už od roku 1938. Od roku 2015 to též platí v Ruské federaci. A platí to i v Izraeli, že všichni, kde jsou placeny tyto neziskovky ze zahraničí, tak tam musí být u nich všude uvedeno, jak na mediálních sítích, tak všude v výstupech cizí agent. Aby všichni věděli, že slouží cizím zájmům. Jsou placeni z ciziny? Přesně tak. No a co se týče člověka v plísni, Šimona Pánka, tak o tom se všeobecně ví, že je placený Spojenými státy přes CIA, ale přes ambasádu americkou, a velkou část peněz tam cpe i pan Sereš. A samozřejmě i naše republika. Naše republika. Jako televize. Televize a další ministerstva a tak dále. Je to naprostý paradox, že my z našich peněz, z našeho rozpočtu si platíme neziskovku, která jde proti zájmu českého národa, českého lidu a vůbec českého státu. Člověk v tísni je známý tím, že vytváří v zemích, kde působí páté kolony. No, z tohoto důvodu byl také vyobcován z Doněcké a Luganské republiky. Okay, ano, a to je přesně ono. Oni založí tady neziskovku, dají to do Ruska a oni jim tam říkají, podobně jako to dělají tady, rozvracej tady v podstatě mínění lidí a vznášej nenávist ke všemu slovanskému, tak to též se snaží pan Šimon Pánek přes tu organizaci v tom Rusku. Já bych se vůbec nedivil, kdyby členy toho školicího střediska v Rusku pozatýkali, protože to je v podstatě rozvracení státního systému. Měli by se zakázat. V Americe by to nebylo, protože přesně to tam řekli ta
redaktorka, že by v Americe byli vězení, protože jestliže se v Americe cizí agenti, placený třeba z Ruska, přesně tak, snaží rozvrátit americkou společnost, no tak jsou zavřený, anebo přijdou o život, vys ten ruský diplomat. Americká, teda ruská stopa v Americe, no, to je aféra, která se řeší už několik let a nakonec mě to našli. Ale ještě k tomu Člověku v tísni, já jsem se dočetla, že dokonce tam byly kontakty s Bílými přilbami. To je prostě jedna banda, protože ty jsou placeny právě Serešem. A zase musíme vysvětlit Bílé přilby. To jsou ti, kteří vytvářejí na objednávku Spojených států ty chemické útoky, které neexistují, a oni to vytvářejí. Jsou tam přitom natáčeny dokumentární záběry a vytvářejí fake news de facto. Fake news. No a potom, když se to natáčelo někdo nezávislý na mobil, tak se zjistilo, že ty údajné oběti se tam třeba drbají na nose a takové věci, přikryté hadrama a to. Takže to jsou ty Bílé přilby, ty to tam jsou. To je přesně jejich práce, proto tam jsou, proto jsou Šerešem a ostatními placeny. No a jestliže je podporuje i Člověk v tísni, tak můžeme jedině vidět, co to je za svinstvo, tato neziskovka je. A bohužel tady není politická vůle k tomu, aby právě tyto neziskovky, které se politicky angažují, aby byly zrušeny. No, máme tady neziskovku, které šéfuje pan Ruml, mají tam pár lidí, dostávají miliony. A já jsem se dneska dočetl, že pan Ruml jako šéf té neziskovky má asi 80 tisíc měsíčně. Jo? A všichni ti, co jsou tam, tak berou tyto platy a na samotnou činnost Integrační centrum pro migranty se to jmenuje. Takových je. Ale takových je, samozřejmě, ale já jsem si teď jenom koukal na pana Jana Rumla. Tak na jedné straně tady oficiální místa říkají, že tady nemáme žádné migranty, a na druhou stranu vynakládáme miliony na mzdy lidem, který je mají integrovat. Tak někde je něco špatně a někdo asi lže. Ano, něco tady smrdí. Něco tady smrdí, ano. Je něco schnilého ve státě českém. Tak, tak. Tak teď se podíváme na příspěvek pana Jaroslava Bašty, diplomata, který přináší informace, o které média nepíší. Čína navázala blízké vztahy s Běloruskem. Odkud má Evropu nadostřel. Někdejší velvyslanec v Rusku a na Ukrajině si všímá rozvíjejícího se partnerství Číny a Běloruska. Stejně jako v Česku naslibovali Číňané Bělorusům obří investice, ale v Bělorusku je opravdu realizují. Bělorusům totiž Číňané prodali rakety s dostřelem 280 kilometrů a hodlají odtud dovážet draselné soli. K čemu všemu by ještě Číňané mohli Bělorusko využít, to si prý Západ zřejmě neumí představit. Chybí mu pud sebezáchovy. Čínští komunisté rozvíjejí spolupráci s Běloruskem. O pomoc je požádal prezident a diktátor Alexandr Lukašenko, který hledá cesty, jak dosáhnout větší nezávislosti na svém ruském sousedovi. Když se stále musí vyrovnávat se západními sankcemi, rozhodl se pomocnou ruku najít na východě. S Čínou uzavřel smlouvu o partnerství a Číňané mu naslibovali investice ve výši 30 miliard dolarů za 30 let, napsal Bašta v textu pro server První zprávy. Číňané zároveň z Běloruska dovážejí draselné soli. Zpočátku prý ekonomická spolupráce dost drhla. Všechno se změnilo, až když Číňané a Bělorusové začali spolupracovat na vývoji raket. V tuto chvíli mají Bělorusové rakety s doletem 280 kilometrů. Otázkou je, proti komu je použijí. Hlavu si nad tím lámou především v Moskvě. V případě Běloruska se tím ku podivu více znepokojuje ruská elita než elita na západ. Jeho představitelům zřejmě chybí nejen předvídavost, ale také pud sebezáchovy, uzavřel svůj komentář Jaroslav Bašta. Já bych tomu ještě dodal, že zatímco se tady v Evropě Spojené státy řeší a zakazují Rusům, aby oni odstoupili od smlouvy na šíření a výrobu těch raket ze středního a krátkého doletu a chtějí je tady rozmístit po Evropě, včetně České republiky, a Rusku to zakazují,
tak vůbec netuší, že Čína jich těchto raket má ohromné množství. A to jim nevadí. Oni ani nevědí, anebo nechtějí vědět, že Čína je na dostřel Japonsku. Podíváme se na další zprávu. Zůstáváme v Evropě. Podíváme se na Kosovo a na Prahu. Kosovo je černá díra a rakovina. Zločinci, mafiáni, muslimská invaze. Na Václaváku se dnes připomínalo výročí velké křivdy na malém národu. Od doby, kdy byla vyhlášena samozvaná republika Kosovo, už uplynulo 11 let. Již tradičně se od onoho roku na Václavském náměstí v Praze každoročně pořádá demonstrace protestující proti tomuto spornému aktu mezinárodního práva. Demonstrace se koná vždy ve dnech kolem tohoto výročí vyhlášení. Letošní termín připadl na nedělní odpoledne. Jako každý rok se zde scházíme, abychom protestovali proti porušení mezinárodního práva uloupení Kosova Republice Srbsko. Nikdo nepochyboval, že právě tam je začátek srbské státnosti, že Kosovo je srdce Srbska. Zahájil svůj proslov na demonstraci režisér Václav Dvořák, tvůrce dokumentu Uloupené Kosovo. Pak se ale stalo to, že některé evropské velmoci plus Spojené státy dohodly, že rozbíjí Jugoslávii, vše svedou na Srby a pokud možno Srbsko zmenší. Co nejvíce to půjde, uvedl Dvořák s tím, že jednou z provincií, která ze Srbska měla zmizet, bylo právě Kosovo. Na to k tomu potřebovalo 78 dní bombardovací kampaně, kterou neodsouhlasilo ani OSN, ani Rada bezpečnosti. Byla to čistá agrese a hrubé porušení mezinárodního práva, připomněl Dvořák. My jsme se této demonstrace tentokrát neúčastnili a byli jsme tam, ale myslím, je to asi 2 roky nebo 3 roky jsme tam byli a také jsme podpořili tuto demonstraci. Je dobře, že se koná a jenom ve vztahu ke Krymu, podívej se, nikdo nevolá potom ze západu, že by Kosovo mělo být vráceno Srbsku. Ano, protože na rozdíl od Krymu, který podle ústavy, ukrajinské ústavy, která umožňovala vyhlásit referendum, tam bylo přes 94% lidí pro připojení k Ruské federaci, tak Kosovu žádná taková akce ani v Srbsku neproběhla. Zkrátka tam nacpali americké vojáky v rámci jednotek NATO, podpořili tam zločince a obchodníka s lidskými orgány Tačiho, ustanovili ho do tohoto zločince, válečného zločince, ustanovili do čela a jako první stát Evropské unie, nebo pozdější stát, první stát v Evropě bylo Československo, nebo Česká republika, ústy pana Schwarzenberga. A rukou podáním, s Tačím, tak jsme byli první, který jsme tento neprávný stát uznali. To je něco podobného jako s uznáním prezidenta Guaido, který nikdy neprošel volbami. Toto je podobné. A tady vidíme, že ty česká přísloví, která já tak miluju, takže jsou opravdu pravdivá, protože jedno z těch českých přísloví tvrdí, že když dva dělají totéž, není to totéž. No, je to o tom dvojím metru, že, kterým se tady měří podle toho, jak se to hodí komu. A o tom to je, protože v Kosovu jsou základny NATO, takže Spojené státy potřebovaly tento prostor pro sebe, měli tam své zájmy. A nehledě na to, že balkánská krvavá řeznice Madeleine Albrightová si tam udělala výnosný kšeft, protože tam nebyly, předtím tam nebyly mobilní telefony, mobilní retransační stanice. Ona to tam zavedla a teďka z toho má těžký prachy, tak proto taky podpořovala to humanitární bombardování, stejně jako ten
co už tady 7 let není, zaprať mám za to, že tady není. Já jsem docela akvitovala s Pouděkem, když ona v Luxoru podepisovala nějakou svoji knížku a právě ten pan Dvořák, ten režisér tam přišel, ano, a nejde. Vlastně jí tam ukázal snímky z toho bombardování a těch mrtvých a ona byla protivná, zlá. Strašně se jí to nechávala ho vyvést. Ano, ano. Ona je to zlá ženská a největší paradox je, že jí jako židovku zachránili před smrtí, co by malou holku, právě Srbové, a ta rodina riskovala, ta srbská rodina, riskovala své všechny své životy i dětí a ona se jim odděčila k bombardování. Ano, ďáblu čiň dobře, peklem se ti. Čiň čertu dobře, peklem se ti odděčí, říkal kdysi Miloš Kopecký. Tak to platí skutečně na krvavou madlu. Se dál. Během víkendu se konaly demonstrace. Těch demonstrací bylo víc. Začneme v Barceloně, kde protestovali tisíce a tisíce lidí proti madridské vládě a proti tomu, že jsou vězněni představitelé bývalé katalánské vlády, kteří tam skutečně do dneška jsou stále ještě zavření, na rozdíl od Puigdemonta, který je v Belgii a který se tam skrývá. A té vlády madridské mají všichni plné zuby. A samozřejmě se také stávkovalo v Paříži a ve Francii, a to dokonce ve 2 dnech, jak v sobotě, jak o sobotě. To bylo již 14. shromáždění, 14. demonstrace a pak v neděli, to znamená dnes, se opět demonstrovalo a to už byla vlastně 15. demonstrace. Během té sobotní samozřejmě byly opět standardně použity obušky, slzný plyn, a tak dále. Hlavně násilí a také se tam stalo to, že tam auto vjelo do davu. Úmyslně. Auto srazilo nejméně 4 lidi během protestů žlutých vest ve francouzském městě Rouen, informovala BFM TV. Jak uvedl zdroj, zraněným byla okamžitě poskytnuta první pomoc. Daily Express uvedl, že podle sdělení svědků se auto nacházelo uprostřed probíhajícího mítinku. Když pasažér otevřel dveře, aby mohl křičet na demonstranty, řidič následně najel do lidí. Tak. Kdo to byl, se neuvádí. Ano. Rozsáhlé protestní akce žlutých vest začaly ve Francii dne 17. listopadu a právě tu sobotu, to bylo, jak jsem říkala, již 14. demonstrace žlutých vest, tedy v pořadí 14. A dneska opět zasahovali policie, opět zasahovali vůči demonstrantům. Přitom tato demonstrace, on to měl být pochod, který byl klidný, lidi, viděla jsem záběry, jak jsou ti demonstranti u Eiffelovky a přes to Martovo pole jdou kamsi, nevím teď přesně, ale mířili samozřejmě, že by tam byli policajti a opět je tam naháněli. Takže není to nic pěkného. Samozřejmě, že pro lidi, kteří tam žijí, tak asi to už dlouho trvající tyto akce, že jsou pro ně také nepříjemné třeba, ale Macron dokonce v současné době zase nabízí nějaké ústupky. Já se podívám na tu zprávu, najdu ji tady. Když jestli tady tomu nejdeš, jestli... tak já bych jenom dodal, že sice naše mainstreamová média píší, že jsou tím Francouzi, obyčejní Francouzi, už unavení, ale já jsem četl jinou informaci, že 76% Francouzů souhlasí s důvody a požadavky protestů žlutých vest. A já se jenom divím, že ti organizátoři neznají francouzskou historii a pokud ji znají, což předpokládám, tak na ní nedbají, protože v Paříži už něco podobného byly a byly barikády. Proč nestojí v Paříži barikády proti těm obrněným
transportérům nebo těm vodním dělům a tak dále. Já se domnívám, že čas ukáže, že k tomuto kroku budou muset sáhnout, protože jsem tam četl vyjádření jednoho z těch demonstrantů, nebyl to žádný organizátor, jen z demonstrant, který říkal, tohle je revoluce. Ano. My děláme revoluci na záchranu našich francouzských životů a na záchranu našich francouzských tradic a zvyklostí. Já jsem viděla následky těch útoků policistů a musím říct, to byly normální lidi, kteří byli tak zmasakrovaní, ženy, muži. Je to něco hrozného, přišli třeba o oko, o ruku přišli, ale i oni jdou po obličeji. Takže tam to byl masakr na obličeji. A kdo něco mi strašného. Bude říkat, policie jede s námi, tak se na tyto záběry podívejte. Policie nikdy nepůjde s protestujícím národem. Vždycky půjde proti němu. Protože proč je tady policie všude na světě? Proto, aby bránila klid a pořádek? Ne. Tyto těžkooděnci jsou cvičeni proti vlastním národům, stejně jako ti naši. Já se vždycky usmívám pod fousy, když mi někdo z aktivistů říká, no ty policajti jdou s námi. Možná ti uniformovaní, ale tihle těžkooděnci, tihle speciální oddíly, ty jdou a jsou cvičeni proti lidem. A je jedno, jestli jsou ve Francii, v Německu nebo v České republice. Jdou proti lidem. Nikdy nepůjdou s lidem. Kdyby chtěli, tak to nedělají. To jsou speciální složky, to jsou kyborkové, kteří půjdou proti lidem. Naprosto vymité mozky. A ještě se podíváme, co řekl Macron ve svém televizním projevu k národu. Francouzský prezident Emmanuel Macron dříve hovořil o řadě opatření, která mají vyřešit sociální a hospodářskou krizi, jež vyvolala vlnu protestů. Macron vyhlásil mimořádný ekonomický a sociální stav. Ale to je, jak tady, to jsou všechno sliby. Lidé už nevěří a také vidí, jak se chová, jakým způsobem jde proti Francii, paktuje se s Merkelovou, nic kloudného z toho jako nemůže být, takže nedivím se jim a jak už jsme tady v několika pořadech říkali, oni si skutečně už šáhli na dno. Až budou si šáhat na dno, protože už začínají ty státní úřady, kde náhodou se dozvědí, že tam je člověk, který si navlíkne žlutou vestu a jde bojovat za své děti, za své vnuky, za svůj zem, taky vyhazují z práce a bude se to znásobit. Ale já bych se rád ještě krátkou glosou vrátil k tomu Katalánsku, k těm demonstracím. Ano. Ty jsi říkal několik desítek tisíc, já jsem dneska četl o tom informaci ze zahraničních médií, že tam bylo několik set tisíc protestujících a nebylo to daleko od milionu lidí. Takže ti Barceloňané, ty Katalánci, to myslí sakra vážně. To víš, samozřejmě ta Francie je pro ně také určitým spouštěčem. Ona je po celé Evropě spouštěčem, no. Jak v Británii, tak v Německu, tak v podstatě i v Itálii, prostě po celém světě si berou příklad ze žlutých vest Francie. No, v Německu to je o to těžší, že Němci jsou národem, který je zvyklý na drill, vedený po staletí k naprosté poslušnosti. Podívejme se na hitlerismus, na nacismus, kdy ti lidé si to uvědomovali, že je zavleče do války, ale nikdo z nich si nedovolil se proti tomu té krutovládě a hrůzovládě postavit, takže tam ti vlastenci v tom Německu to mají těžký. Podívejme se na toho poslance AFD, který byl brutálně napaden a zbyt, že ho málem zabili. A já jsem nikde nečetl, i když jsou tam všude kamery, tak jsem nikde potom už nečetl, že by ti útočníci byli vypátráni a potrestáni. Nikde jsem se to nedočetl. Tam, kde se to nehodí, tak ty situace jsou relativizované a je to, hlavně se na to rychle zapomíná, protože co lidé nečtou, není to na to se záměrně stránkách uvádí, samozřejmě, takže se to vlastně nezapomíná, záměr. Upozaďuje. Když na něco zapomenu, tak je to nechtěně. Tohle je záměr. Určitě. Podíváme se
na další žhavou půdu, a sice do Venezuely. Tam Guaido vyhlásil, že 23. února bude pomocí 300 000 lidí otevřena hranice a Spojené státy dovážejí do Venezuely, říkají, že humanitární pomoc. Já jsem tam viděla teda těžká letadla, to spíš vypadalo jako bombardéry, a samozřejmě, že dovážejí do Kolumbie i zbraně. Ano, to chystají se na invazi v Kolumbii. Přesně tak. A ta humanitární pomoc, to je vlastně taková záminka k otevření hranic. Řeknu to jinak, Soni. Uvědom si, co se dělo s ruskými diplomaty nebo se Skripalovými a v tomhle, tedy jak se hrají tyhle ty hry. Kdo může a má Nicolas Maduro pravdu, kdo může zaručit, že ta humanitární pomoc třeba lékem, že není infikovaná, že není tam, to toho léku nevidíš. A já, on říkal, že to je snaha o vznik invaze a pátou kolonu do Venezuely. A já mu věřím, já bych se toho taky obával, protože oni na jedné straně hrozí vojenským vpádem. Podívejme se, 1,5 milionu mrtvých v Iráku, jenom proto, že tam měly být zbraně hromadného ničení, nenašlo se nic, 1,5 milionu mrtvých. A on tady to připravuje v Kolumbii, tam má zbraně, ano. Připravuje se, už dokonce o tom mluvil, že zvažují vojenský zásah, a oni by tam posílali léky, které by byly opravdu léky. Já bych tomu taky nevěřil, ale nedivím se Madurovi. A teď ještě jedna věc, velice podstatná věc. Nedostal jsem žádnou informaci, a věřím, že ani ty ne, že kromě toho jednoho vojenského přidělence a jednoho generála letectva, který byl ve Spojených státech, ani jeden z vrcholných představitelů venezuelské armády nepřeběhl k tomu pučistovi, k tomu americkému poskokovi, k tomu Guaidovi, tomu, jak bych to řekl, tajtrlikovi, který tam je na provázkách nasazený Američany, a jsou věrní Madurovi. Ono teda proběhlo americkým tiskem, že se jedná s venezuelskými generály. Ovšem to jsou generálové, kteří se zúčastnili puče v roce 2002 a možná i později. A jsou v exilu, tak s těmi jedná. Oni jsou to ex-generálové, ale to se samozřejmě americkému mainstreamu, americké straně nehodí. A to my se nedozvíme z mainstreamu. Takže přesně tak. Podíváme se teda do Venezuely a na to, jak řeší Venezuela právě tu humanitární krizi. Americkou blokádu Venezuely prolamuje kubánsko-čínská pomoc. Americko-evropskou imperii blokádu Venezuely nyní hodlá prolomit čínsko-kubánská humanitární pomoc, sestávající zejména z léku a lékařského materiálu. K pomoci se dále připojují i Rusko a Turecko, které jsou proti porušování mezinárodního práva a vyjádřili podporu ústavnímu prezidentu Madurovi. Ministr zdravotnictví Carlos Alvarado potvrdil, že do přístavu Guajira již dorazilo 1000 tun kubánsko-čínské medicínské pomoci, a to bez, v uvozovkách, demokratického vyhrožování válkou. Legitimní venezuelský prezident Maduro americkou pomoc prozřetelně odmítl. Kubánští a čínští představitelé rovněž varovali, že americká takzvaná pomoc je záminkou a léčkou k vojenské intervenci. Například Československo, podobná taková imperialistická pomoc podle dobových materiálů insektizovala takzvaným americkým broukem, čili mandelinkou bramborovou svého času. Odškodnění se Česko nikdy nedočkalo. Vietnam s americkým Orange Agent dopadly ještě hůř. Jugoslávie a Sýrie po fosforových bombách a uranových projektilech, jak by smet. Americko-evropským imperialistům se tak zbídačení venezuelského lidu brutální blokádou jen tak nepodaří, a tak už otevřeně vyhrožují ozbrojeným konfliktem a válkou. Gringos fuera, Yankee go home, to je heslo Venezuelanů. Já jsem to už tady říkal minulý týden, že jsi viděl tu ohromnou, v Caracasu tu ohromnou demonstraci milionovou, co se nedalo odhadnout z toho videa,
kde byly nápisy vývala Maduro, vývala Venezuela, vývala republika a tak dále. A já věřím, že to Maduro ustojí, bude ho to stát hodně sil, ale hlavně je velice dobře, že se spojili ty státy jmenované, tedy Turecko ku podivu, Kuba, Rusko a Čína, a že tam opravdu chtějí dovést skutečné léky a ne ty léky jenom na oko. A Bůh ví, co to obsahuje. A Bůh ví, co to obsahuje, přesně. Zůstáváme stále ve Venezuele. Venezuelský ministr říká, USA nemají žádné morální právo uvalovat na někoho sankce. To je totiž ten zakopaný pes. Ministr zahraničí Venezuely Jorge Areaza upozornil mezinárodní společenství, že USA nemají morální kredit ani jiné právo uvalovat na kohokoliv. Sankce, to má jen Rada bezpečnosti OSN. Učinil tak v souvislosti s politickou fatvou, vydanou vládou USA ohledně ústavního prezidenta Madura a dále vůči všem státům, které by se zákonnou vládou Venezuely navzdory americké blokádě chtěli spolupracovat. Více než 50 zemí světa však počínání USA vůči Venezuele odsuzuje. Tím ovšem, že se země východní Evropy připojily k svévolným sankcím a výhruškám USA obsazením, prakticky legitimizovaly stejný postup Sovětského svazu v druhé polovině 20. století. Rusko tedy může opět napochodovat do České republiky a dalších východních zemí. Neboť tento obsazovatelně princip na případu Venezuely uznali. A není to jen Rusko, kdo se může odvolat na uznání tohoto principu východními zeměmi. Stejně tak tuto legitimizaci východními zeměmi rádi využijí Čína nebo Turecko. Jestliže obsazení cizí mocí je podle východoevropských zemí OK, pak to je tedy pořádná výzva a pozvání k intervenci. Kdo pak bude první? Já bych jenom řekl, ironicky. Jenom řekl, že Rusko neuznalo Guaidoa, ale naopak stojí za ústavně a legitimně zvoleným prezidentem Madurou. A co se týče, on to myslel ironicky, takže pokud Američané, ale oni ty Američané si ty sankce dělají komu chtějí a ten svět na to skáče. Já to říkám už několikrát. Vykašleme se na nějaké sankce. Sankce proti Ruské federaci vyhlášené Spojenými státy nedopadají na firmy Spojených států, ale na evropské. A to nejvíce, ano. Jo, takže tím, že oni vyhlásí Američani sankce na Rusko, tak zároveň tím ničí Evropu a to je druhý cíl. A přitom oni ale sami obchodují s tou zemí, pokud se jim to hodí, no jistě, tak na a sankce neberou vůbec ohled. Já už jsem to tady říkal, o 13% se zvedl po dobu sankcí obchod Ameriky s Ruskem. O 13%. Tak ještě se podíváme, co říká Maria Zacharovová, mluvčí ministerstva zahraničí. Činnost USA proti venezuelským ekonomickým a finančním aktivům lze označit za loupež století, prohlásila mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharovová. Ne jinak než prostě loupeží století lze popsat sankční šílenství, které chtějí ve Washingtonu provést s venezuelskými ekonomickými a finančními aktivy a samozřejmě především s PDVSA. Řekla, PDVSA je venezuelská ropná společnost. Podle diplomatky to není jen zavedení jednostranných donucovacích opatření, která jsou v rozporu s mezinárodním právem. Je to prostě jasný signál pro každého s majetkem a aktivy jakékoliv země může být manipulováno Spojenými státy americkými podle vlastního uvážení. Zde máte celé tržní hospodářství, zde máte veškerou svobodu obchodu, tady máte nepřípustnost protekcionismu a zde už není ani protekcionismus, je to jednoduchý dobyvačný útok na zabrání celého státu, dodala Zacharovová.
Rovněž připomněla, že v telefonickém rozhovoru ministr zahraničí Sergej Lavrov varoval Mike Pompea před jakoukoliv vnější intervencí do Venezuely. Spojené státy 28. ledna oznámily zavedení sankcí vůči venezuelské ropné a plynárenské společnosti PDVSA a zablokovali její aktiva ve výši 7 miliard dolarů. Zároveň vydali zákaz jakékoliv spolupráce s firmou. Obavy z americké vojenské intervence zesílily poté, co televize před několika dny zaznamenaly v bloku poradce amerického prezidenta pro národní bezpečnost Johna Boltona větu 5000 vojáků do Kolumbie. Tak, já se domnívám, že 5000 vojáků by nestačilo. S tím by si určitě venezuelská armáda poradila. Ale ono, to se nejedná o 5000 vojáků, to je předvoj. Ti tam mají pravděpodobně zajistit ubytovací kapacity a tak dále, ono by tam potom šlo víc. Ale já se vzhledem ke geografické poloze a morfologii té země, tak se domnívám, že pokud by tam Američani vlítli, tak by dopadli podobně jako v Iráku, v Afganistánu nebo ve Vietnamu, protože tyto země, horské země a země odhodlané vést po celá desetiletí gerilovou válku, takže tyto země by se asi nevzdaly. A teď záleží na tom, jak kam až dovolí světové společenství těm Američanům chodit. Oni totiž už ztratili veškeré, opravdu veškeré zdání právnosti a demokratičnosti svého konání a chovají se jako bohapustý dobyvatel celého světa. Jako bandité. Jako banditi, přesně tak. V další zprávě se podíváme do Polska a také potom do Izraele. Polský premiér Mateusz Morawiecki zrušil cestu do Jeruzaléma na summitu Vyšehradské čtyřky s Izraelem. Jej zastoupí šéf diplomacie Jacek Caputovič. Oznámil to portál vpolitike.pl, podle kterého o tom Morawiecki telefonicky vyrozuměl izraelského premiéra Benjamina Netanyahua. O zrušení Morawieckého cesty se spekulovalo od chvíle, co byla zveřejněna zřejmě chybná interpretace Netanyahova vyjádření během schůzky o Blízkém východu koncem týdne ve Varšavě, z níž vyznělo, že Poláci jako národ za druhé světové války pomáhali nacistům zabíjet Židy. To, že by Netanyahu polský národ obvinoval z podílu na holokaustu, ale popřela velvyslankyně Izraele ve Varšavě. Popřel to i úřad izraelského premiéra. Tak to bylo docela, to byly silná slova, která pronesl Netanyahu, ale on nemluvil o národu, mluvil o Polácích, kteří kolaborovali s nacisty. Tak to Vladimír. Měl říct jasně. Ano, jsou popsány případy o tom, že mnoho Poláků kolaborovalo s nacisty a já teďka jenom pro ilustraci a pro zajímavost jsem dostal knížku, jmenuje se to Tatér s Osvětimi, je to kanadská spisovatelka, to napsala a hovořila opravdu s člověkem, který přežil Osvětim, Břežinku dokonce, to je vyhlazovací, kde dělal Tatér a tam jim tetoval ty čísla a nejhorší byli polští dozorci v Polsku. Takže jestli Netanyahu myslel ty kolaboranty Poláky, tak to měl říct jasně a neměl to dát na celý národ. Protože on to nedával, on mluvil o Polácích, ale mohlo se to samozřejmě... Jestliže se řekne o Polácích, tak je to automaticky celý národ. Nikdo jiný se nemůže to vysvětlovat jinak. Kdyby tam myslel jenom malou část Poláků, tak to řekne. Diplomati mají hovořit tak, aby to bylo jednoznačné. Já se domnívám, že Netanyahu potřeboval to říct tak, jak to řekl, protože zatím sleduje další a jiné cíle. No, dá se to také takhle vysvětlit a já s tím souhlasím. On totiž také Netanyahu není žádný dobráček. Podíváme se na něj v další zprávě. Netanyahu se vzdal funkce ministra zahraničí. Izraelský premiér
Benjamin Netanyahu se v neděli, tedy dnes, vzdal funkce ministra zahraničí, kterou společně s premiérským úřadem zastával od roku 2015. Úřadujícím šéfem diplomacie ustanovil současného ministra pro záležitosti tajných služeb a úřadujícího ministra dopravy Yisraela Katze, který bude tuto funkci zastávat, dokud z dubnových parlamentních voleb nevzejde nová vláda, informovaly zahraniční agentury. Netanyahuovo rozhodnutí padlo poté, co se lobistická skupina Hnutí za kvalitní vládu obrátila na izraelský nejvyšší soud ve snaze přimět Netanyahua, aby přestal vykonávat kromě premiérského úřadu i funkci ministra zahraničí. Ve své stížnosti skupina poukázala na skutečnost, že Netanyahu převzal koncem loňského roku po rezignaci Avigdora Liebermana i funkci ministra obrany a zastává i úřad ministra zdravotnictví. Katz je členem Netanyahovy vládnoucí pravicové vlády Likud a nedávno dopadl nejlépe z úřadujících ministrů v primárkách Likudu. Povýšení do čela rezortu zahraničí znamená upevnění jeho pozice jako Netanyahuova čelného poslance a potenciálního nástupce. O Izraeli se velmi často v našem mainstreamovém tisku hovoří jako o ostrůvku demokracie na muslimy zaplněném území. Jak vidíme na tom, co si teď četla, tak premiér Netanyahu si zřejmě plete význam slova premiér s králem. Tak, tak. On se zřejmě cítí být padišáhem, protože aby zastával tolik funkcí najednou, tak to nemá s demokracií vůbec nic společného. Mě tak trošku připomíná Erdogana. Ano, on je totiž taky trošičku psychopat, jako Erdogan. Asi tak. Ještě se podíváme a já ti ještě na to, co ještě ducha. Ještě mi připomínají, promiň, že jsem ti skočil do řeči, ještě mi totiž, a to je důležitý, připomínají jednu osobu, která řídila celý stát, i když tam měli loutkové ministry. Byl to takový malíř pokojů s tím knírkem. Jmenoval se Adolf Hitler. Ten to taky všechno řídil sám. No to, oni to mají, ti psychopaté, jako dost společného. Ano, ano. Tak a teď se podíváme ještě, práce. Tak nějak. Podíváme se ještě na Netanyahu a izraelský premiér Benjamin Netanyahu, který doufá ve znovu zvolení v nadcházejících dubnových volbách, se v předvolební kampani inspiroval americkým prezidentem Donaldem Trumpem a využil jeho oblíbenosti v židovském státě. Jeho strana Likud zveřejnila obří plakáty, na kterých jsou oba státníci spolu, a rovněž spustila každotýdenní pořad na internetu, v němž chce bojovat proti takzvaným fake news, tedy falešným zprávám. Myslím, že nemusíme již to rozebírat, ale svědčí to právě o jeho velikářství a o tom, že on skutečně se mu tam moc, velmi moc líbí. Já se tady podívám, jestli k tomu ještě chceš k Netanyahovi něco říci. On byl taky generál za války, co tam měli, a patřil k těm tvrdým velitelům Netanyahu. My se teď podíváme na návštěvu u prezidenta Trumpa, ale je to z domácího ranku a týká se to Babiše. Podle portálu Novinky, který se odvolává na časopis Právo, má český premiér Andrej Babiš v úmyslu navštívit Spojené státy a jednat s americkým prezidentem Donaldem Trumpem. Uvádí se, že příští týden do Bílého domu zavítá ministr zahraničí Tomáš Petříček, který by měl s Američany projednat detaily Babišovy návštěvy. K oficiálnímu potvrzení zatím však nedošlo. Zkrátím to. Podle portálu Novinky český ministr zahraničí dříve poznamenal, že Bílý dům dává přednost jednání s Babišem než s prezidentem Zemanem. Sám ministr bude na návštěvě v USA mezi 20. a 23. únorem a setká se se svým americkým protějškem Mikem Pompeem. Podle Petříčka to bude první česko-americká schůzka na nejvyšší úrovni za dlouhou dobu. Na konci dubna 2017 se měla uskutečnit schůzka Zemana a Trumpa, ale k ní nedošlo. Prezidenti se potkali v září roku 2017 během večerní recepce po jednání valného shromáždění OSN v New Yorku. Takže vidíš? Ten
ta návštěva pana Petříčka za přítomnosti Mikea Pompea, tak ta, když to vemu podle indicí, vypovídá o jediné věci. Je úplně nepodstatné, jestli tam přijede premiér nebo nepřijede premiér. On Babiš stejně bude dělat něco jiného, co nám tady říkal, ale tam se jedná o daleko závažnější věci. Oni už vypustili totiž balónek, pan Petříček, o možnosti vybudování americké základny na území České republiky. Teď se to tam bude dojednávat. A musíme si uvědomit, o co tady jde. O rozmístění raket všem členským státům, do všech členských států NATO v Evropě, těch raket s těhom, s tím středním a krátkým doletem. Aby byly obklíčeny na případné napadení Ruské federace. A to je ten důvod. Oni vypustili, on to jenom řekl jako možnost, a česká veřejnost, kromě třeba Svobodného rádia, které jsme tady proti tomu zvali, tak nic. Já jsem neviděl žádné tiskové prohlášení politické strany, která by řekla, tak o tom se vůbec ani bavit nebudeme. My tady americký vojáky nechceme, my tady nechceme žádný cizí vojáky, i když je tady máme. Nic a ticho po pěšině. Nebezpečná apatie. Ten balónek už je vypuštěn. Je vypuštěn a nic. Takže se budou dojednávat podmínky. Musíme proti tomu všichni brojit. Chce to skutečně zdravý rozum a mladí jsou nějak, já bych řekla, někde mimo úplně. Oni totiž nemají put sebezáchovy. Nemají put sebezáchovy. Oni se narodili většinou po 90. roce a my starší jsme, aspoň já jsem na vlastní kůži zažil válečný stav v 68. roce u rozhlasu. Tam se střílelo, tam hořel tank, tam se ničili autobusy, jo, tam to vypadalo jako za války. A bylo to hrozné. Viděl jsem umřít lidi. Dva. A ti to nevidějí. Oni si myslí, že to je počítačová hra tohleto. Oni si to neuvědomujou. Navíc tady máme takovou hybridu, to už ani není ženská, to je hydra Langšádlová, která by měla tady být vykřikuje. Trestána za vyvolávání válečnických nálad, která uvedla, že by považovala atomový úder nebo jaderný úder proti Rusku za oprávněný a odůvodněný. Tahle ta dáma by měla sedět ve vězení a ne ve sněmovně. Určitě. Daliborka není tak daleko. Ano. Já bych ji tam spustila. A vůbec. Já bych ji nespustil do Daliborky, ale šoupnul bych ji třeba na Valečov do Hradomorny. No, tak v té Daliborce taky nebylo nic moc veselého. No, nebylo, no, ale tam se lidi dostanou, ale v té Hradomorně tam by dlouho nevydrželo. Třeba by se naučil hrát na housle. No, právě v té Daliborce, no, a lidi by tam ještě by tam nosili housky. Problém je ten, že naši rodiče válku zažili a my jsme ji poměrně cítili ještě z těch jejich kostí. Oni o tom vyprávěli a já jsem skutečně jako dítě zažila hrůzu z toho, že bude válka, protože to byly události v Maďarsku. Maďarská krize, ano. A to nebyla žádná legrace. To bylo velmi ostré. Skutečně se lidi báli toho, že bude další válka. A navíc ty tendence ze západu, skutečně ten imperialismus a to, že oni přemýšleli nad tím, že by ještě mohli do toho Ruska jaksi jít a válku vyvolat, tak ty obavy byly z toho tehdy oprávněné a lidé to tak cítili. Takže já jsem skutečně jako malý dítě se bála toho, že bude válka. Ale hlavně, Soňo, my jsme ještě viděli, že jsme se narodili chvíli po válce, tak jsme ještě viděli výsledky toho bombardování v Praze. Já jsem viděla i v Polsku rozbombardovanou fabriku, kde byl prostřelený komín. Divila jsem se, že vůbec vydrží. Táta říkal, že tam je nějaký jako vzduch, že ten komín to vydrží, nespad. Bylo to něco strašného. To byly následky války. A my jsme to ještě viděli. Já jsem viděl jako malý kluk, když jsme jezdili do Prahy za babičkou, tak jsem to viděl. A když jsem se ptal, jak to, že tady ten barák je rozbitej, no ten spadnul při bombardování a teprve se bude opravovat. Se musí zbourat a postavit nový. A teď už to bylo to. Ale my jsme to měli v sobě. A ty rodiče to prožili. A pokud ti rodiče
jako třeba můj otec a můj děda ze strejdou aktivně proti těm nacistům bojovali a odnesli to, tak jsme v tom, v podstatě jsme z toho měli strach a uměli jsme si to představit. Ti leti si to neumí představit. Možná by měl někdo, paní Langšádlové, přiblížit, jaké to je utíkat do krytu, když zazní sirény. Já bych se ní spíš ukázal dokumentární film, který natočili sami Američani, jak jsem měl v tom cyklu o druhé světové válce, po dopadu na Hirošimu a Nagasaki. A ty spálený těla. A ty pruhy kůže, které tahly těm lidem dolů, kteří se přežili a umřeli později. To bych ji ukázal. To je jaderná válka. Když sociopati nemají svědomí. A tak teď mi řekni ještě jednu poslední. Kdo tohleto? Toto stvoření. Já nemůžu říct ani žena. Protože žena, matka, přece nemůže být v žádném případě proto vyprovokovat válku. Chápu, Čapkově matce, na Tony. A podávala mu pušku. Poslednímu synovi. Poslednímu synovi podávala pušku, aby šel bránit vlastní zem. To je něco jiného. To bych udělal taky. Ale abych se snažil vyprovokovat válku a ještě k tomu jadernou. Bože můj, kam jsme to dospěli. Podíváme se na další zprávu. A sice do Sýrie. Asad vysvětlil, proč některé země brání návratu uprchlíků do Sýrie. Syrský prezident Bashar Asad uvedl, že řada států brání návratu syrských uprchlíků do vlasti, protože se obávají, že přijdou o zdroje financování. Zajímají o problematiku uprchlíků, jim stěžují návrat do Sýrie. Velký počet uprchlíků je v posledních letech jedním ze zdrojů korupce, které jsou přínosem pro úředníky zemí podporujících terorismus, pro úředníky organizací, které měly poskytovat humanitární pomoc. Ale ukázalo se, jak už víte, že vše bylo v zájmu teroristů, řekl Asad, když hovořil před zástupci místních městských rad. Odsunutí otázky uprchlíků na pozadí zbaví tyto země politického vlivu a materiálních zisků, zdůraznil syrský prezident. Podle Asada byly v roce 2010, tedy ještě před vypuknutím krize v Sýrii, zahájeny kroky pro umělé vytvoření situace kolem uprchlíků. Přibližně rok před zahájením krize se v sousedních zemích objevily uprchlické tábory, aby zvýšily humanitární utrpení a počet uprchlíků, a obvinili z toho syrský stát, a to za účelem přizpůsobit mezinárodní veřejné mínění proti Sýrii, řekl Asad. S tím syrský prezident spojuje také posílení sankcí proti Sýrii. Asad znovu vyzval všechny Syřany, kteří opustili zemi, aby se vrátili, jelikož Sýrie očekává velké výzvy. Podle jeho názoru bude řešení otázky uprchlíků znamenat ztroskotání plánů proti Syrské arabské republice. Asad zdůraznil, že úřady vynakládají veškeré úsilí k návratu všech uprchlíků do země. Tady Evropská unie nedovoluje vracet do Sýrie se těm uprchlíkům. Nedovoluje. Zkrátka se tam nedostanou, protože potřebuje eskalovat to napětí. A navíc se sem dostávají záhadným způsobem díky těm neziskovkám další a další ti uprchlíci. A jak víme, že jsou Syřani? Já jsem si viděl černýho uprchlíka, jak krem na boty. A I am Syrian. Já jsem Syřan. Jo. Z Afriky. Všichni jsou Syřani. Ano, z Afriky. Přesně tak. Všichni jsou Syřani. Takže já bych souhlasil s tím, kdyby Evropská unie jako jeden muž, všichni představitelé vlád, se sjednotili a řekli tak, žádnému Syřanovi ani halíř, tady vám máte loď a jeďte zpátky do Sýrie. Země vás potřebuje. Tady platí pořád rozvracečská politika a sankce vůči Sýrii, kdy západní státy, včetně Ameriky, nechtějí se účastnit obnovy Sýrie po válce. Tady je nechuť, to je přímo schválnost, protože Asad se jim nehodí se svojí politikou, kdy je ta politika prosyrská, pronárodní a
Spojené státy a jejich spojenci, tedy i my, jsme tam zřejmě měli ty svoje zájmy a ty jsou přednější než lidé v Sýrii, než zájmy Sýrie. Úplně na závěr. Bylo by jenom dobře, kdyby Spojené státy neusilovaly o obnovu Sýrie a státy Evropské unie, protože by se Asad obrátil a Číňani by mu to tam velice rádi opravili. Ono to tak dopadne. Ono to tak dopadne, přesně tak. Takže, vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních komentovaných zpráv. My se s vámi ze studia Beta loučíme. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mimochodem je tam článek samozřejmě od Petra Žantovského a také od Terezy Spencerové. Jinak se těšíme na další pořady právě i s vámi. Mějte se fajn, mějte se dobře a dobrou noc vám přejeme. Oba dva, jak já, tak i Vladimír. Naschledanou. Dobrou noc.